Ahoj u dalšího pokračování výroby postele. Od minule se nám to rozmnožilo na dva díly, takže můžeme jít vyrábět. Po zaschnutí lepidla na konstrukcích jsem ořezal všechny přesahy. Ořezání přesahů rozmíchám piliny z pásové brusky s lepidlem a vytvořím si směs na domácí dřevotřískovou patlaninu. Patlaninou zapatlám spoje a otvory po vrutech a po zaschnutí to přebrousím. Finálně to potom zatmelím bílým tmelem, protože požadavek na povrchovou úpravu je bílá, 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 bílá. Ale to nás čeká až úplně na konec výroby. Stejný proces udělám i s druhým dílem a pak z dalšího KVA uříznu kus o délce asi tak 2 metry, ze kterého udělám držení pro rož. Ze zbývajících KVH potom udělám laťky pro rošt. A právě teď přišel čas na to spojit oba boky k sobě. Plán je jednoduchý. Kolíky budou zajišťovat přesnou pozici, aby hranoly při šroubování nikam neutekly. Vrut do dřeva se šestihranou hlavou bude stahovat oba boky k sobě a z opačné strany budou tahnout díly k sobě ještě vruty v kapsových spojích. Tím by mělo být zaručeno, že se postel nerozleze a zároveň bude splněn požadavek na to, aby se dala kdykoliv rozebrat a přemístit jinam.
snack.